생각해 보지. 애들이 zbytečně, pak vás vyšachujou. To čistí vás. Dobré, Martine! Zaj! Už je spíme! Rychlejší start! Dobré, větší aktivita. Nečekujte, že tam něco bude. Musíte si pro tebe malo, pojď, tahej, tahej! Neboj se, neboj se! Jdi, jdi, jdi! Dobře, Dan, dobře, počkej, dobře, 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 jeden, dobře, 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 dva, tři, mají, píseň. Martine, pojď, pojď, Martine, pojď. Dane, pojď si, Dane, Dane, ty, ty, ty. Musíš zabe, tak. Musíš tam jde. Tam, tam to řeš. Tak, tak. Vlastně. To je ono. Dobře! Pojď, pojď! Zabuďte si toho kucí! Martine, pojď ven! Pojď, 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 Martine, pojď ti hrát výš! Zalezej! To je dobrý, to má písek, děci! To nemůže mít takhle kluk, takhle balon, kluci. To by musel být Fila, aby to otočila. Jeden písek, jeden, zaberem! To je dobré, nebery třeba. Bajem mi to. To by tam jsou ještě, já si myslím, že jo. Jeden je Holandian, druhý je Francouz, přeci. Pojď, Martine, pojď! Jo, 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 dobře, jo. Dobře, Sigi, dobře! Matěj, Matěj! Tak se mu tady nic rozběhni, jak ti to musí dát po lejně! Nemůže to být na půl! Martine, pro balon, Kubo, pro balon! Vy jste oba za hráčema!
Jděte si pro balu, Martine! Proti balonu, proti Martine, víš! Větší aktivita tam ve středu, chlapě. Ne, Fíďa, ne, Fíďa! Dohej, dohej! Dohejte, jdeme to krátky, noha, chodíš! Malý sraz, malý sraz, sraz, malý sraz, sraz, počul, rozpětne.
hráči stoperů to nejklidně. Hlavně do nohy. Ještě víc, zavoj si. Tady, dobře,
Lepší pojím, chlapi, pojďár, musíme to zlepšit pohybe, zkuste na sebe vy. Velký plát! Filipe, Filipe, neopouští do toho hráče. To už to nedávej, no, než na to nebýt celý. Kůry, pojď, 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 Pavle! Ven, běž! Do pojbu, do kůry, pojď, kůry, pojď! Kůry, odskočme, ti může nahrát! Dej to do toho, do té strany a jdi do vápna. Začenka živ od sebe, nebojíme se hrát. Petráši, Petráši, Petráši. Tak si kopni mezi a běžte do balonu. Ale buďte slovaný. Ibi, posun se do cíl, co se tady hlídáš? Ivo, posun se do cíl, tady to přece nedostane ten balon. Posun se do cíl, tady ho nechtej volnit, tady vždycky doběhne. Tady ho nechtěj, tady ten balon zostane za hodinu. Posun si to s tím Davidovi, Davidovi to nech je volnýho, to není osobka. Teď to sledu. Furt to, hej! Bojuj, ale! Pojď tam na ne, pojď! Vidíš zase, nechej ho, teď si to klip, klip! Pojď, pojď, dane, pojď na ne! Prvej, prvej, Martine! Nabídni se mu! Sáci! Už nebudu stoupit, te čtyři hlídáte sebe! Ty tady nikoho nehlídáte, akorát vzduch! Trkej, trkej! Trkej po zemi! Po zemi! Hrž balon! Hrž balon! Budi! Sidi, kde jsi? Sidi! Sidi, kde jsi? Až mi víš! Martíne, takhle nejsi ruky na zvířba, balo pod kontrolou! Teď je to váš prostor! Pojď tam, pojď tam! Hráče! Hráče, až gol nedáš! Kubo, odskoč mu! Stop!
Pojďte vy!
šanci. Cigi, bolí tě záda! Není to dobrý, bolí tě záda! Dále, dále, pojď sem, Davide! Kubo! Ale už tam může být informace! Pojďte do pojďte, už jim, pojďte! Lepí se, dáme bola!
Nevadí, nevadí! Hej, pojď! Dobře, Vítku, dobře! Pomoz mu, Marcin! Pomoz mu!